Nech mi moje dřevo, vidíš to, co děláme? Olizuje klá... Tvoje, tak teďka! No tak to, jestli jsem ty domorodce ještě nevyděsil, tak teďka už budou myslet, že jsem hotový bůh. O, kruci, tak tohle děsí tak trošku i mě. Tady tohle abstraktní dílo, nevadí, to moderní umění, tomu nerozumíte. Já budu mít bejsku. Ty brďo, to bude bejska s velkým G. What? Bojíš se ohně? Já hledám způsoby, jak to jako, ne rozbít, to by... Tak. Jak prchno, vole, se svalil na zem. Viděl jsi to? Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hele, ty máš v sobě šíp, já se s dovolením vezmu a hned ho po tobě střelím. Nevím, kde mám luk, ale... Tady. Dost zajímavý. To bude taky chirurgický zákrok, co já teďka udělám. Subů, pošlete mu do chatu nějaké srdíčka. No já jsem mistr světa! A bude to dát 10 minut. No tak, musíme počkat, no. Prý potřebuješ čepel, to když jdeš do Zverimexu, tak to taky tak vypadá? OK, nic. Ah! Píčo, já jsem se lekl. Kurva, pardon. What the fuck, to nějaká kočka. OK, jak železeš sem? Hej, tak ta kočka snad nemá, snad není pravda. Skvělý. OK, kočka, našel jsem kočku. Řekl bych, že už by bylo, hele, oba. Tak, spálíme donaty. Děkuju, kdo byl poslední, kdo poslal donate? Ano, nepotřebuju vaše peníze. Postav mi ho. Teda ne. Jak si ten záchod stíl? Já ho mám jako přes hnedka v pokoji. Ne, přes to hnedka v koziček. A já jsem vysoce efektivní čura. Prosím? Prosím. Chceš peníze? Zatím máme, víš co, založit dobrou základnu, základ základny. To je dobrý základ. Je důležité, aby tvůj základ základny, tady je taková čuzná do podzemí, aby tvůj základ základny základnil dostatečným způsobem. Když nebudeš mít dobrý základ víte co, už to nechám. Řekla jsem jednou mamce, ať mi řekne slovo na V, podle co řekla v obrázek. Ty vole, tvoje mamka mě málem stála život. A teď přišla ta chvíle, když už to mám dost. Tak dlouho se chodí s kamenem, s kojotem pro steraka, až se sterak utrhne a vypleská toho debilního kojota. Ono hlavně, když jsme v těch prasi... Jak se dá zapálit voda? Sterak tam je. Asi, že je tam sterak, ty vole. Prostě vyprcanej Radek, vole, starej. Promiň, promiň, stero. Hele, ale tohle mě vždycky sralo na něm, ty vole. Ona prostě, když ta hra začínala, on prostě o tom natočí dvě videa, hodí si tam referál link. A protože byl obrovský youtuber v té době, tak mu udělali item. No, plus minus, vole, zase to nebude přehánět. Který tam ještě doteď je, ty vole, takových itemů popravili, ale Sterax Gage, nebo jak se to jmenuje, tak to furt existuje. A ještě o něm natočí dokument, doslova od té doby na to lolko nesáhl. Hej, tak ale vole, to nemůžeme dělat. Jak se opovažuje Herdin říct, že jsem od té doby na lolko nešáhl. Tady je můj recap za rok 2022. 4 viny. Omluvu veřejnou bych rád. Půjdeme pozdravit Johnnyho. Ahoj Johnny. Jak se daří? Všechno v pohodě dneska? Čistil si zuby? Dobrý? Jo, já to chápu, mě to taky nebaví už, no. Pohodě, pěkně se protáhni. A na to formě musíš ještě zapracovat, že ty jsi zase svačil o večer. Tak jo, zítra se zase uvidíme, ok? Čus, čau, měj se. Typický Johnny, furt to samé. My dneska budeme volat do budoucnosti. A tady tahle volání do budoucnosti není jen tak. Protože my budeme volat do budoucnosti za pomocí našeho Asus partnera. Koho tam na druhé straně uvidíme? Do jaké časového pásma se dostaneme? Co nám vlastně ukáže? Tak, shit, už to tady je. Dámy a pane, probíhá spojování s budoucností. To je skutečná věc. Konexe, toto ještě nikdy nebylo. Slabý signál. Počkej, tak já musím vzít anténu. Tak, kam to mám natáhnout? Ne? Počkej, tímhle směrem? Ne? Dolů? A to... Nefunguje. Počkej, tohle pomohlo. A teď je to zase strašně horší, teďka je to hrozný, oh my god, tak počkej, aha. Hezký batok, dík, koupila mi ho tvoje, chci říct, vykraftil jsem si ho sám.
Koupil jsem si Nerf gun. A já vám řeknu, proč jsem to neudělal dřív. To je geniální věc. Já vím, že jdu asi trošku pozdě na tuhle party, jo, mluvit o tom, že Nerf guny jsou boží. Ale můj Titondo, nejenom, že oni jsou udělané prostě dobře, kvalitně, pevně, navíc je to strašně chytrý systém, není to jenom, že to vyrazí tady, to tam je, tam máš úplně krásný, krásný složitý systém v rámci těch střel, tak jsem střelil do, já to řeknu, možná jsem střelil do psa. Bylo to do zadní nohy, bylo to z velké dálky, takže se ho sotva dotklo. A pak jsem se cítil blbě, že jsem do něho střelil, tak jsem střelil i do svoje ženy. Nikdo tu není. Slyšíš to? Jistý vyvititis? Prý seš nikdo. Stačilo by to jednou říct. Chceš říct, že pokaždé, když to zapru a zastavím, tak se to objeví plus jedna? Šerčky tady. Já jsem to jenom zastavil a zrychlil. Já jsem jenom zapauzoval hru a spustil, zapauzoval a spustil. Nejde tam vycraftit žebřík? Nenapadlo něco lepšího. Já bych tady hrozně rád umístil takzvanou podpěru. Moje hlava!